dneska a včera jsme se zúčastnili poprvé vážných testů, co se týká odladění auta, odladění pérování. Díky panu Ferencovi firmě FRT ze Slovenska jsme měli možnost jako se tady zúčastnit v Senici testování. Myslím si, že pro nás je to velký pokrok, protože co se týká pérování, jsme nikdy tak dalece nedošli, aby jsme se mohli podívat, jak to auto skutečně funguje, jestli jsou nějaké nedostatky na podvozku a tak dál, protože nikdy na to moc času nebylo. Dneska máme tu jedinečnou šanci od rána v podstatě až do večera tady testovat, zkoušet, jako co se děje vlastně, když se dají měkčí pružiny, tvrdší pružiny, jestli se nastaví tvrdší nebo měkčí podvozek. Je to pro mě jako velké zjištění, že bez tohoto, jako aby jsme to odladili jako na jedničku, nemá cenu v podstatě ani jezdit na závody, protože to nastavení, které jsme měli doteď, nebylo vůbec optimální a je potřeba jako na tom hodně pracovat. Myslím si, že to bude pro nás teď v nejbližší době ta nejdůležitější věc, aby to auto fungovalo dobře. A myslím si, že to auto je rychlé, má velký potenciál, ale dokud se neudělá to, že by podvozek fungoval, tak to není plnohodnotný závodní automobil. To si myslím, že je hlavní práce, kterou tady musíme udělat, a bude to nejedno testování. Myslím si, že se tady budeme muset půl roku minimálně jako zdržovat a odladit to. Takže a další věc, co se týká dalších závodů, myslím si, že by bylo dobré porovnat tento automobil s Mitsubishi, co máme dakarským, s L200, porovnat Pajero, porovnat Bavoráka, a budeme vidět hned, jako jakým způsobem se ubírat, jestli jako máme rezervy v nějakém nastavení nebo nemáme. A to jako bez toho, aniž by se člověk jako dostal do takového terénu a mohl se na to podívat zvenčí, si myslím, že to nemá vůbec žádný valný význam. We'll be right back.